přes RIG, které to pouštění. Takže s odvoláním teďko. Je tak, že odejdeš na 5 kroků, tam si normálně zapínáš na vodítko, respektive na ty jedničce tam můžeš mít na vodítku, teď si vysvětlím, ale tam už to jakoby končí. Takže až odejdeš, tak si nasedem a dostaneš zákus, jo? Jo, na volno nebo slyšíš. Teď kon odcházíš ještě bez. Noze! Já ti to vysvětlím, na jedničce i s vodítkem, ale... Dobře, je ona. Super. Ano, Hedvika Vodičková, psovodkyně Fanny Staforda, někde od Chrudimi, přes Stavlky, nebo tak nějak se to jmenuje. No, takže Hedvika, Hedvika Vodičková, od Chrudimi, a ta Fanny je co začí? Angel Blue, strážce slavníků, je po pracovních rodičích. Jo, jak se jmenuje? Angel Blue, strážce slavníků. Strážce slavníků? Slavníků. Slavníků. Aha, jo, jasně, ano. Dobré, fajn, děkuju.